Nedávno jsem byla na koncertě, stála jsem ve frontě na pití, přišel za mnou jeden kluk, začal mi nabízet drink. Říkala jsem mu, že si ten drink dát nechci, ale on byl urputný. chytil mě kolem ramen, dlouho se se mnou dohadoval, nakonec jsem se sebrala a šla jsem domů. S kamarádkou jsme seděli u stolu v hospodě, přisedli si k nám dva týpci, my jsme jim říkali, že se s nima nechceme bavit, ale oni odmítali odejít, Nakonec po 20 minutách dohadování se sebrali a šli pryč, až po tom, co jsem jim řekla, že za chvíli přijde můj kluk. Byla jsem na párty, tancovala jsem, přišel ke mně kluk, tancovali jsme spolu, líbilo se mi to do té doby, než mi sáhl pod sukni a strčil prsty za kalhotky. Tohle nejsou moje příběhy, jsou to příběhy, které s náma sdílely ženy, které jsme vyzvali k tomu, aby nám řekli, jaký mají zkušenosti se sexuálním obtěžováním. Dostali jsme i horší příběhy. V prostředí, kde hraje hlasitá hudba, pije se alkohol, tancuje se tam, k sexuálnímu obtěžování dochází a lidi to často tolerují nebo omlouvají. Byl opilej, znáš Pepu, že to bylo jenom z legrace. A ženy, které se vůči tomu vymezují nebo o tom chtějí mluvit, často považujeme za ty, kterých chtějí jenom připoutat pozornost. Říkáme, že jsou hysterický, že nerozumějí legraci, a nebo že jsou to prudérní pipky. Co bych za to dala, kdyby si mě někdo všímal? Nebo tak čemu se divíš, když jsi oblečená tak, jak jsi oblečená? Ale to, že jsme nějak oblečený, neznamená, že chceme mít něco s každým, kdo s náma něco chce mít. Po ženách často chceme, aby se za sebe uměli postavit v takových situacích. Ale dívky od mala vedeme k tomu, že se nemají prát, uh, mají být milí, mají být poslušný. Ve školách jim říkáme, že což se škádlívá, to se rádo mývá. Během seznamování, pak nějaký nátlak nebo přemlouvání považujeme za něco běžného. Když někdo je na lovu, musí lovit, a když někdo snadná kořist, tak to některý kluky nebaví. Holkám říkáme, že když je někdo obtěžuje, mají dát chlapovi po papuli. Ale dát někomu, kdo je o 30 kg těžší než vy a je opilej facku, možná nemusí být vždycky ten nejlepší nápad. Uh. Se sexuálním obtěžováním má zkušenost každá druhá žena. Je to dost velký číslo a příliš se o tom nemluví. My si myslíme, že tohle by se mělo změnit. Když jsem o tady to mluvila se svým kamarádem Jakubovi, Jakubem, říkal mi, že přeháním, že se to přece nemůže dít tak často. Pak za mnou přišel za několik týdnů s tím, že za ním přijeli jeho kolegyně ze zahraničí. On se o ně v Praze staral, vzal je do jednoho klubu a tam si všiml, že vlastně dost často museli někoho odhánět a on musel taky v některých situacích sám zasahovat. Uh. Uvědomil si, že vlastně většinou chodí někam se svojí holkou a když je někde sní, tak si na ní nikdo nedovoluje, protože už je přece zadaná. A nebo když jde někam se svými kamarádama, tak jsou s klukama a moc si nevšímají toho, co se okolo nich děje. My jsme si řekli, že tohle máme dost a založili jsme projekt, který se jmenuje Respekt je sexy. Snažíme se na tady ten problém upozorňovat a myslíme si, že to není jenom individuální problém konkrétních žen, ale tím, jak se to děje často, je to problém celé společnosti. Myslíme si, že obtěžování v barech, klubech, ale i v práci a na ulici by se nemělo tolerovat a nemělo by se omlouvat tím, že je někdo opilej. Pokud se neumí chovat, když je opilej, tak by neměl pít. Co se děje, když ženy zažívají sexuální obtěžování? V klubech. Ty strategie jsou různý. Někdo se snaží od toho člověka, co byl dotěrnej, odejít, dělat, že se nic nestalo, nevšímat si toho, ale aspoň chvíli z toho večera má zkaženou. Někdo se sebere a jde domů. 30% z těch žen, který z podniku odejdou, se do něj většinou už nikdy nevrátí, což je číslo, které by mělo zajímat především majitele. Pak jsou ženy, které jsou odvážné a toho člověka konfrontují. Ale většinou se shledají s tím, že jim dotyčný řekne, že jsou krávy, že jsou děvky, že jsou stejně šeredný a nic by s nima mít nechtěl, anebo že nerozumějí legraci. Některé ženy pak ven moc nechodějí a některé chodějí do gejbarů. Ale v gejbarech se obtěžování taky děje. Bylo by milný myslet si, že je to fenomén, který se týká jenom heterosexuálních mužů. Obtěžují gejové muže, lesby obtěžují ženy a jsou i ženy, které obtěžují muže. Důležité je uvědomovat si, že to obtěžování souvisí s mocí. Obtěžuje ten, kdo si to může dovolit, u uh, mužů je to většinou, protože mají fyzickou převahu, taky to může být tak, že mají pocit, že mají právo na pozornost. Nějakou roli může hrát to, že si myslí, že mají peníze, tak si můžou něco dovolit. Nebo že jsou v nějaké pozici nadřazenosti, třeba zákaznice vůči obsluze. A pak je takový starý, dobrý něco za něco, koupila jsem ti tři koktejly, takže ti můžu šáhnout na zadek a možná z toho ještě něco bude. Co s tím můžeme dělat? Určitě je dobré to neignorovat, když se vám někdo svěří s tím, že něco takového zažil, tak ho poslouchat, nezlehčovat to. Ve chvíli, kdy jsme někde venku, je dobrý si začít všímat toho, co se tam děje. Když jsme v klubu a vidíme, že někdo se těší nevyžádaný pozornosti, můžeme do té situace citlivě vstoupit a zeptat se, jestli dotyčná nebo i dotyčný nepotřebuje pomoc. A když jsme sami v takové situaci, která je nám nepříjemná, můžeme se obrátit na ty, kteří s náma v baru jsou na další hosty, protože málo kdo vám odmítne pomoct. Je dobrý si uvědomit, že když jsme na večírku, tak my jsme ty, kdo ho vytvářejí a je potřeba starat se o to, jaká je tam atmosféra. Protože my, je to na nás, tady, kdo se může postarat o to, aby se tam všichni cítili líp. My se nechceme dívat na pobyt v barech a klubech jenom negativně. Nás baví tam být, myslíme si, že flirtování a seznamování se do takového prostředí patří. A tak jsme se rozhodli svolat takovou skupinu, na který jsme chtěli zjistit, co si o obtěžování a flirtování myslejí. Nejdřív jsme se snažili zjistit, jak by se dal udělat nejlepší návod na to, jak se seznámit v baru. Ukázalo se, že Dva lidi z té skupiny si mysleli, že to je naprosto nevhodný prostředí ke seznamování, takže už pak nebyli moc platný v té skupině. Pak bylo těžké na něčem se shodnout. Snažili jsme se zjistit, jak by měla vypadat ideální pick-up line. Zjistili jsme, že vlastně i ta nejobyčejnější věta, když je vám někdo sympatický, může být učená, zatímco ta nejsofistikovanější a nejchytřejší ve chvíli, kdy vám někdo sympatický není, vůbec fungovat nemusí. Takže jsme se shodli na tom, že to může být jakákoliv věta, která není hnedka zprostá. Uh, řešili jsme s tou skupinou, co si myslí o tom, že někdo velmi brzo nabídne sex. Část té skupiny si myslela, že je to naprosto nevhodný a že je to obtěžování. Část si myslela, že je to vlastně fér, když vám někdo vyloží karty na stůl a řekne, co chce a vy s ním nemusíte strávit čas, pokud chcete něco jiného. Snažili jsme se pak zjistit, co si ty lidi myslejí o obtěžování, uh, jak by ho vlastně definovali. Zjistili jsme, že uh, ani taková věc jako lichotka na to, jak někdo vypadá, tak na to neměli lidi jednoznačný názor. Někomu to přišlo v pohodě, někomu ne. Doteky na to měli taky různý názor a zjistilo se, že, jsou, že závisí hlavně na tom, v jakém kontextu uh, se ty doteky dějou taková věc jako zírání nebo koukání se na druhýho. Už v tom, jak to nazveme, je vidět, že každý to cítil nějak jinak. Shodli jsme se na tom, že nejlepší je vlastně vytvářet příležitosti, ve kterých tomu druhému dáváte šanci vám projevit nějakou náklonost. Místo toho z někoho dindat kontakt, je dobrý mu nabídnout svůj, je dobrý se ho ptát a poslouchat, co říká. Ve fyzickém kontaktu není nejlepší hnedka někomu šáhat do rozkroku. Ale dá se třeba šáhnout na rameno a pozorovat, jak na to ten druhý reaguje. Překvapivě se ta skupina shodla na tom, že zeptat se někoho, jestli mu můžete dát pusu, je sexy. Uh, a co bylo nejdůležitější? Asi jsme zjistili, že nejdůležitější je ten respekt k tomu druhému, protože když k němu máte respekt, tak vás zajímá, jak vnímá to, co mu děláte, a nezáleží na tom, jestli s ním zrovna. Se bavíte, protože s ním chcete strávit zbytek života, nebo protože s ním chcete strávit půl hodinu na záchodě. A taky nejdůležitější je sledovat řeč těla druhý, toho druhého. Ve chvíli, kdy se od vás odtahuje, je asi čas se taky stáhnout. My jsme hlavně dospěli k tomu, že není problém, když překročíte něčí hranice, protože to se může stát nedopatřením, ale problém je, když uh, ty hranice překračujete dál, uh, když se neomluvíte, nebo když to prostě ignorujete. Proto my i uh, obsluhu, kterou školíme v tomhle projektu, vyzýváme k tomu, aby k případným uh, pachatelům sexuálního obtěžování byly laskaví a vlastně jim nějakým hezkým způsobem vysvětlili, uh, že to, co udělali, možná nebylo úplně v pořádku. Proč lidi sexuální obtěžování většinou nechtějí řešit, nebo proč ho přehlížejí? Spousta žen, nebo možná velká část žen, si možná nechce připustit, že byly v nějaké zranitelné pozici, že se jim stalo něco, co jim bylo nepříjemného, že byly v nějaké situaci, ve které si nedokázaly poradit. Pak je část lidí, kteří. Prostě si myslí, že sexuální obtěžování je v pořádku a chtějí ho dělat. S těma asi nic moc neuděláme. A pak je část lidí, kteří by nad tím možná chtěli přemýšlet, ale možná se bojí, že když by nad tím uvažovali víc a podívali se do vlastního svědomí, zjistili by, že možná někdy sami udělali něco, co nebylo úplně v pořádku. A za nás je nejdůležitější udělat tady ten krok. Já jsem ho třeba udělala. A myslím, že jsem asi možná i vícekrát někoho obtěžovala. Ale je dobré tady tu věc zpracovat, zamyslet se nad tím, proč se to stalo, abychom si mohli říct, že to už nikdy dělat nebudeme, abychom o tady tom problému mohli začít vůbec mluvit a abychom tady tu věc mohli začít měnit. To je všechno.